Přátelé, já tady mám hříšníčky, je tady krásně, svítí sluníčko, je i teploučko, mají tady zataženo v zimě, takový ty, že zkrátka dobře ochranný pláty a je tady jeden hříšníček mandarínek a další hříšnice, nádherná tamajka, oba kamarádi kočičí mají zdravotní problémy, kocourek mandarínek přišel s vlastně zlomenou zadní tlapičkou, ošklivě zlomenou zadní tlapičkou a přerušenou páteří. Nebylo to vůbec hezký, bylo to velký a on trpí na zácpě v rámci vlastně toho té poraněné páteře. Není to jednoduchý. Kočička Tamajka, nádherná princezna, to má hraniční ledvinové hodnoty, přestouplou lehce mírně hladinu sodoma a nebo to má jakoby hraniční ty hodnoty a má, trpěla na velké, obrovské záněty tlamičky, přišla o všechny zoubky a teď je to v takové té nejlepší možné míře, kterou jsme kdy zaznamenali, že má sklidněnou tu tlamičku, neslintá, mají nejklidnější možnou, jakou měla, byť by tam ten zánětek stále je, může to ustoupit do budoucna úplně, nemusí a tak dále. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.